jsme hráli v Plzni. A kde je v Plzni? Klubu Anděl. To je breakup. To je breakup, no. A, ale my hrajeme třeba i v různých klubech. To je v pohodě? To je taková jako víc punk, no, tohle je takový slušný. To je sakra punk. No, sakra punk, jo. Sakrální punk. No, a už je to takový, že jak jezdíme, tak už se těšíme na určitý kamarády, panoušky, co za náma jezdí. A tady nejvýraznější postava je chlap, se jmenuje Vlastimír. A to je vlastně milovník hudby, horník a spěrač v jedné osobě. A fakt to všechno dělá. A to je super, protože on to, když si s náma povídá, jako jsou tam ostatní lidi, tak je prostě tak hrozně jiný, jo. Jakože to probíhá, takže on vždycky říká, já jsem tam vstal, já jsem se musel rozplakat, to bylo tak krásně, já jsem to vůbec nebo, pro mě to je všechno, pro mě to je energie a ty hudba obecně, víš, jako byl jsem na longy, to brečel jsem, tam je to tak krásný, já prostě pro mě to znamená moc, víš, tady uvnitř, já to miluji a ty lidi, co tam u toho kecají, bych je bomby a ty vole, já bych s tím mobilem toho jedno, já bych mu volal, co vole, tak to jim máte, krásně, to bych, to je super, to se chceš. A tohle písnička, která se jmenuje Ty. Je tady teplo zima, ale teď už zase víc teplo. Budete na King Crimson? Já jsem to rozuměl. Budete na King Crimson, jakože tam zahájíme mě. Vyskočil pot. Jo, dneska jsme Aleš si koupil lístky, pak mi to řekl, já jsem dostal historický záchvat, že nemám, tak mě musel koupit taky na tom netu. Taky jdeme. Tak se tam potkáme třeba úplně stejně v téhle sestavě všichni. Ideálně. Nebo taky ne. Máte rád King Crimson? Víte, co to je? Není to značka cigaret? To je taková... Značka Progressive Rocku. Progressive Rocku. Mladí, ale to říká, že by úplně všechno vykouřil. Když to je progresivní, nebo ne. Měl skrým zrcadlem v stínu stromu lístku padlem, tam kde by si neohlchl. Pod poklopem je uragán a taky podsukřený štrůdl, nad králem se sklání jeho pán. A ruku dá ti jenom vítr, vůně svetr, hvězdy smetl, nepolíbíš, neobejmeš. A v dlani zůstal černý Petr, vězeň pláče, stříhá metr, teď má pestře vyšívaný hát. A já nevím, proč nevoláš, abych se vrátil zpátky. Měl by si mít už klid, srdce by mělo už spát. Já nevím, proč mi voláš, abych se vrátila zpátky. Měl by si mít už klid, srdce by mělo už spát. Začíná a končí duha, objeví se papírový drak. Jsem v kamenech a kůře stromů, nemůžu se vrátit domů, nepřijedu teď už ani pak. A ve
Jeden vytržený listy z knížky, slunce stváří pampelišky, lína plná malých divných stvůr. A k tomu horké ruce dětí přilétají a odletí překousnutý vyšívaný pták. A já nevím, proč mě voláš, abych se vrátila spát. Měl by si mít už být, srdce by mělo už spát. Já nevím, proč mě voláš, abych se vrátila spát. Měl by si mít už být, srdce by mělo už spát. Jsi to ty, ale v chatě září na kobec, jako čtenáři zvířecích kostí. Dětem to už je trošku moc.